Dobrý den, mé jméno je Lukáš Smelík a zastupuji Trade Media a projekt Vše o průmyslu. Dneska jsem vás chtěl pozvat na naše konferenční projekty a jelikož vím, že to může působit poměrně rušivě v době, kterou dneska všichni zažíváme, rozhodl jsem se vysvětlit naše cíle a plány takto na video. Snad mi to odpustíte, pokusím se být velice rychlý. My jsme poměrně dlouho vyčkávali, jaký bude vývoj situace. Nyní všichni víme, že moc dobrý pravděpodobně nikoli. První důležitá informace, pokud jste se s námi chtěli potkat na našich tradičních konferencích, tak až do září se bohužel neuvidíme. Na září jsme přesunuli spoustu našich tradičních projektů, které měly proběhnout od dubna do června. Ale my nechceme teďka na půl roku říct adie a nevidět se s vámi a nedělat to, co bylo naším cílem vždycky, to zkoušet vám dávat nějaké užitečné rady a tipy do průmyslu, o výrobách. Proto už od dubna, konkrétně 28. dubna, spustíme konferenční webináře na téma výroba nové generace. Budeme pokračovat v květnu i na Slovensko, konkrétně teda pouze slovenská témata, za hranice nás nikdo nepustí a místo semináře Priemysl 4.0 nabídneme webinář na téma stejné. U webinářů končit nechceme, těch ostatně asi teďka můžete zažívat spoustu a proto květnovou akci Úspory v průmyslu doplníme kromě zářijového termínu o zajímavý livestream, kdy my s řečníky vybranými pro tuto relaci se sice sejdeme, ale budeme všechno vysílat opět k vám do vašich obrazovek. Stejně tak přistupujeme k hlavní akci tohoto období, kterým měla být konference Digitální výroba 2020. Ta se posouvá z 9. a 10. června na o 3 měsíce do budoucnosti 9. a 10. září, ale v původním termínu nabídneme opravdu bohatý bonusový obsah formou livestreamu, webináře se zahraničními řečníky. Ty bohužel ani v zářijovém termínu pravděpodobně na konferenci v takovém množství, jakém jsme chtěli, nedostaneme. Ale pro všechny přihlášené opravdu plánujeme rozsáhlý bonusový obsah, který nad vysílání v těch červnových datech doplní spousta bonusového obsahu formou reportáží, videoreportáží a jedné zajímavé studie, na které v současné době pracujeme. V neposlední řadě vůbec nekončíme s naší vydavatelskou částí, zejména na všeoprůmyslu.cz a vydávání časopisu Control Engineering Česko či řízení a udržba průmyslového podniku, kde připravujeme pro aktuální čísla nový speciál s názvem Továrna 19 aneb výroba v době během, ale hlavně po COVID-19. Takže vy se držte zdraví, vy se držte v co možná nejlepší optimální pohodě a pokud vás bude zajímat cokoliv o průmyslu, o výrobě, od toho jsme tady my v tom budeme pokračovat. Takže zůstaňte zdraví a doufejme, že se brzy uvidíme.